soubor, folklorní soubor Mikovian a cymbálovou muziku Litera. Mikovian to je soubor, který drží tradice v Mikovicích. Všecko, co se tam děje, fašan, dožínky, slovácké hody a tak dále. Prostě udržuje folklor v dědině. Vedoucím souboru a choreografie tvoří Jana Trubačíková. Mikovian doprovází cymbálová muzika Litera z Vlčnova s primášem Šimonem Trpkem. Staň, má milá, staň, hore, staň, má milá, staň, hore, otevři mě dveří. Staň, má milá, staň, hore, staň, má milá, staň, hore, otevři mě dveří.